vás, moje lidičky. Vítám vás u dalšího dílu Vaření s Pepou. Dneska si uděláme pálivé kuřecí paličky. Tak jdeme. Takže maso už máme odcelený, takže nasrpneme si tam česnek sušený. Teďka černý pepř mletý. Tak, stáváme bazalku. Teďka zakoneme to papriku. Tak, grilovací s bylinkami. Tak, nalijem si tam olej. Tak, teď si to dáme do mikrovlnky. To mám to tím pokloupem. A teď to mám dát minut. Tak jo, už to je hotový, dá se to jíst a dodát, tak jdem na závěr. Takže doufám, že se vám tenhle díl líbil. Já se budu těšit do dalšího dílu, vaření s Pepou, urnám, kestu, plášku, jelení s Pepou a zatím čau!